20. prosince se v kulturním domě v Mohelnici uskutečnil vánoční koncert, který pořádá Základní umělecká škola Mohelnici. Takže říkáš Základní umělecká škola v Mohelnici a kde? Ano, má paní. A chlubili se tak, že brána do tvého království se otevřela. Jejich chlubení, naše síla. To brzy poznají. Připravil jsi všechno? Do poslední tečky. Princi můj maličký svět. Tato akce je naší každoroční tradicí a dalo by se říct, že je pro Základní uměleckou školu prestižní a v podstatě nejdůležitější akcí roku. Protože se tematicky váže k nejkrásnějším svátkům v roce, věnuje ZUŠ velkou péči přípravě a skladbě programu. Můžu prozradit, že připravovat se začíná už v červnu, a to tak, aby celá koncepce a dramaturgie pořadu byla pro diváky pestrá, zajímavá a nekonvenční. Naším prvořadým cílem je, aby program byl atraktivní jak pro malé, tak i pro velké diváky, a to hlavně proto, že hrajeme dvakrát. První představení je dopolední pro děti ze základních škol v Mohelnici, druhé odpolední je pro rodiče a přátele školy a také pro širokou veřejnost. Co se týče letošního programu, sáhli jsme opět po příběhu, který rámcoval různá a pestrá vystoupení hudebního a tanečního oboru. Hudebního oboru budu jmenovat například houslový soubor či bubnový soubor Conforza a z tanečního oboru se představily malé tanečnice od přípravného ročníku až po zkušené žačky druhého stupně. Co se týče příběhu samotného, letos byl o Ledové královně, která chtěla proměnit v led všechny děti naší základní umělecké školy. A nakonec se jí to nepodařilo, a to díky divákům, kteří se zapojili a zaspívali koledu a tím pomohli Ledovou královnu zničit a naši ZUŠ zachránit, za což bychom rádi poděkovali.
zde prozradím, že se při přípravě tohoto příběhu jednalo o mezioborovou spolupráci všech našich vyučovaných oborů, tedy literárně dramatického, tanečního a hudebního oboru. A letos byla velmi výraznou a zdařilou složkou představení scéna a kostýmy, které byly celé dílem výtvarného oddělení. Nakonec bych ráda poděkovala všem pedagogům i žákům, kteří se pilně celý půl rok na toto představení připravovali, a jménem naší paní ředitelky Jany Filipkové a všech pedagogů přeju všem krásné Vánoce a šťastný nový rok.